Dobrý den, vítejte u posledního dílu Rodinného prostřena. Minule nás pohostila paní Simona, která dostala krásných 26 bodů a tím pádem se dostala do vedení, ale uvidíme, jestli jí to vydrží. Dnes jako poslední vaří pan František, takže se nechme překvapit, co dobrého uvaří. Začínáme! Ano, je to tady, poslední večeře, takže se už dnes dozvíme, kdo vlastně vyhraje. A jak se naši soutěžící těší na dnešní večer a dnešní finále? Tak na dnešní večer se těším. Zvědavá, jak to dopadne, co nám děda uvaří, co si na nás nachystá za zábavu. No tak jsem zvědavá, kdo to vyhraje a těším se. Sice po dovolený, po obžerství, ale také musíme to přežít, takže se těším, že jsem zvědavá, co děda uvaří. Jak se těším, už aby to bylo za náma. Myslím si, že ze soutěžících taktizuje, nebo z nás třech taktizuje děda. Myslím si, že netaktizuje nikdo. Tip na vítěze Fanda Chochola. Tak na vítěze typuju Simču. Děda. Jmenuji se Fanda Chochola, bydlím v Radvoří, číslo popisné 151, je mi 64 roků. Dnes s manželkou slavíme 40 let manželství, tak proto jsem taky trošku takový stránej. No, mám 2 děti, dceru Šárku a syna Dušana. Mám 3 vnoučata, Dominika, Sandru a Honzika. No a jsme v důchodu s manželkou. O mojí povaze se dá těžko. Někdy jsem steklej, ale jsem takovej mírumilovný člověk. Každému rád pomůžu, každému vyhovím. Ale někdy mě i lidi štvou, někteří. Koníčky to je veškerý sport. Vyloženě veškerý sport. Tak jak já bych si dala předkrm, salát nějaký lehkej, potom hlavní jídlo rybu, ale toto pochybuju u dědy a ta ještě nebyla totiž. A jako zákusek to by stačil štrůdl klasický. Dala bych si boršč. Ten bych si dala. A nějaký dobrý kus masa. A jako dezert. Třeba zmrzlinový pohár. To by stačilo. Mé menu se skládá z předkrmů Krakonošův oheň, kde teda jsem jako změnil jednu věc, že jinak to zůstává stejný, ale maže se to jako na rohlíky a já jsem si vymyslel, že to zadělám do vajíčka a udělám takový ochomulky. Takže jako jinak je to všechno stejné. Hlavní menu je ražničí, byly chalupářský špís a s opečenýma bramborama plus obloha. A sladkýho je ořechový košíčky plněný náplní ozdobený ovocem, malinama a různýma věcma a čokoládou. Tak se na to podíváme. Co tam máme za překvapku. Tak. To by mohlo být i na výhru. To jsem zvědavá, co to ten Krakonošův oheň bude. To já taky, ale asi něco hodně pálivého. Nebo něco fousatého. Tak já začnu před dezertem, které košičky se musí upít. Tady jsem si musel udělat už včera těstíčko a ty jdu vymazat formičky a budu toho spát a dám to upít do trouby. To mažu proto, aby se mi to vyklopilo, ty košičky. A košíčky plněné ořechovou náplní zdobené malinami. Dědeček bude pít, tak uvidíme, jestli ty košičky budou kupovaný, nebo je upeče vlastníma rukama. Na ořechy mám alergii, tak jsem se dovolila, že se mi neosype jazyk. To tam takhle hezky namačkám. Dělám dolíčky. A šup na pekáč.
košíčky plněné ořechovou náplní zdobené malinami. No tak to je jako nějaký cukrovíčko. Tohle jsou kuřecí prsíčka, který já teďka musím očistit, nakrájet. Jo? A budou se dělat ty špízy z toho. Takovýhle kousky, ty se budou napichovat na špejli. Teda ne na špejli, ale na jehli. Tohle je anglická. Teď zkusím udělat kolečka. Chalupářský špíz, brambory a la fanda. Tak to bude nějaký ražniči. Maso, no to jsem se jí těšila. To bych si i dala ten špíz. Maso. Kurva toto pálí. Ale fuj, to se neříká. Je nádhera. Nejde. No, tak to se nám musí podařit. Je to dobrý. Už to nejde. Jsem to mazal. No, je zádrhel, je tady hned. Tak, to máme další věc. Teď to necháme schladnout tady. A jdem napichovat. Takže začneme kuřecím. Mám udělat 10, jo, takhle. Cibulku, papriku, anglickou, červenou, klobásku, cibulku, a my tam všechno máme. Chalupářský špíz, brambory a la fanda. Tak jsem zvědavá, z čeho špíz udělá, jestli z kuřecího nebo z vepřovýho, co tam napíchá tu zeleninu. Jestli tam bude i klobása a jaký brambory, tak to od něj jsem ještě a la fanda brambory neměla. Si musím dojít pro mix. Tady mám tady. Tam je med, je tam chili, je tam česnek, je tam volej, je tam hořčice, je tam drcený kmín, sůl, Worcester a grilovací koření. Teď to máme namarinovaný, to dát do chladu, necháme to uležet asi tak tu hodinku a půl, můžeme až 2, protože pak je to za 20 minut hotový. Jasný. Teď se dáme do takových situaciones,
že zde mám vajíčka. Který doufám budou oloupat, protože jsou to od soukromnice, od paní Hruškový. Říkají na prdělku čuknou z druhé strany a ono se to potom prej krásně vyloupne. Já jsem na to zvědavý. Šup a poševinku a dlouho tam. Druhý. Teď najdeme tak. Teď do tohohle těch žloutku, co jsem vyndal z těch vajíček, dám do toho 3 lžičky majolky, lžičku hořčice, česnek, to je ten žhavec, aby to bylo, salám a cibuli. Rozmixuju, naplním, rozkrojím si rajčata, vidlabu, přikryju, naplním si pytlík majolkou a udělám na tom tu muchomůrkovou ty tečky. A budou ty muchomůrky taky tak jedovaté? No, třeba tam dá nějaký jed na krysy. Hořčice může být všelijaká, ale tak už to tam dáme. A už to jede. Je to takováhle směs. Touhletou směsí budu plnit vajíčka. Krakonošův oheň jako předkrm, jo. Krakonu, tak to se nedovedu nic představit. Když oheň, to bude něco ostrýho. Rajčátko vezmeme a zde ho odřízneme. Vezmeme si žičku, kterou zase nemám. Tu ano. Takhle to vybereme. Krakonošův oheň. No tak to bude něco pálivýho. Tak je tam oheň. Tak to teda nevím, co to bude, ale asi to bude palivůka. První zkušební uděláme tady. Vypadá to dobře. Můžeme pokračovat. A teď jsem si tady připravil sáček. Já jsem na svých cvičičkou vypadil. Jako program burky, který jsem si dal odvědět taky. Pročesnikoval jsem je, aby byly, pustili šťávičku a teď je dám tady na grill, na troubičky a pak tam dáme udělat ty špízy a na večeři to přihřejeme na pánvice, osmažený, vyhřejeme pod poklíčkou a teď se pustíme do plnění těchto košičků. Dáme asi půl másla. Tak. A u toho je cukr a ten se má dávat
Teď se má dávat podle chutí, no. Já tolik nepeču, takže jako já to tam dám od voka a okoštujeme to. No, teď se musím podívat, protože tady mám tajné dokumenty. Jestli jsem něco nezapomněl, tam dát ještě. Nic. A to namažeme tyhle ty krásné košičky, co se nám povedly. Ty jsou nejlepší ze všech. No a teď to musíme tak nějak šikovně udělat. Protože na to jsem pozbíral po celý nadvoří maliny. Vždycky u každého jsem našel jednu. A to přijde takhle malina. No. Takhle. A přijde to potom, až se to bude podávat, tak tam přijde tímhletím, se otočí a čokoládou na ten talířek. No, tak zatím mám všechno připravené. Teď se mi to tady chodinku dělá, mám chvilku čas, tak si jdu prostřít. To bylo stejný. Tak já jsem asi ze vším hotový, takhle připravený a čekám, až přijdou ty dvě kráčmerky naše a jsme se do toho pustili. Tak už nám k panu Františkovi na večeři přijíždí první kráčmerka. Hostitelka prvního dílu Prostřena, paní Šárka. Ahoj, ježiši. Ahoj. Čau. Ahoj. Tě vítám tady. Tady máš nějaký dárek do mě malej. Děkuji. Dál. Musí počkořit. Tam se na mě čečí. Tak pojď. Do toho, jo. Vodu. Vodičku. Tak točíme. A už nám přijíždí druhá kráčmerka, paní Simona. A hele, koukej, jaký má pěkný deštník. A jo, růžovej. Ahoj, slávisto, ahoj. Tady máš dárek. Jo, Maria. Jdem si boty nějaký. Dobrý. Jdem si něco na nohy. Dobrý mě taky. To máš toho guláše. No, víš, dál, tady to znáš. Až tam. Co si dáš, no? Co dáš? Vodu. Taky vodu. Tak běž do zadní, no. A jaký drobáky počítáš do 30 korun, čau. Drobný, čau. Drobný jo, teď mi říkal 30 koruny předtím. Já mám koruny, 2 koruny. Jsem mohla taky. Mám 3. Nejdu. Tak, tak. Prosím. To je nejpočas. Pravá švestka. Tak vás tady vítám, u mě doma tady to znáte. Tak pojďte, ťukneme si na ten poslední den. Ať to zvládneme a ať vyhraje to nejlepší noc. To nejlepší všichni. Tak na zdraví. Na zdraví se pije do dna. Ta je moc dobrá. Je, no. Lampička. Tak já to odnesu a připravím před krem a pak vás zavolám. Já jsem pojím hoří do ruky.
A máme tu předkrm, Krakonošův oheň. Předkrm. Oheň. Co? Krakonošův oheň. Ty jo, to vypadá dobře. Včera bylo prostřeno. No, to jsem sledoval. Vidím jeden nedostatek. Už kritizuju, mám tady chlup. No, ale to je z toho Z babičky. babičky. Tohle to je namazané, abyste věděli, co jíte, co je v tom vajíčku. Aha. Jo? Je dobrou chuť a... Dobrou chuť. To je Krakonošův oheň. Česnek. No, dobrý to já. Dobrý. Hustý. Vajíčko česneková Tak, a pomazánka. já jsem se nedodala přes tady Krakonošův oheň. A ten Kde je Krakonoš? No. Co to má s Krakonošem? Že to je houba. Ne, že to je houba. To je název ty pomazánky Krakonoš. Aha. Tak abyste věděli, co je v tom, tak takhle očoupnu, ukrojím a sním. No. Aha. Tak máš vajíčka, jo, ty pomazánce? To jsou ty vnitřky. Žloutky. A vnitřky z toho, ten žloudek. Nějaká vydanej. šunka. Je tam salám, ano, česnek, majolka, hořčice, cibule. Dal jsem to přiměřeně ostrý. Tak předkrm mě překvapil, Krakonošův oheň. Já jsem se teda představovala úplně něco jiného, ale pomazánka byla výborná, jakou ještě nedělal. Tak to bych hodnotila 5. Výborný. Předkrm neměl chybu, byl výborný. Dědovi se to povedlo, nový recept. Budeme ho dělat pořád. 5 bodů. František získal za předkrm celkem 10 bodů z 10 možných. Jsem spokojený před krmem. Myslím si, že jim chutná, že jako, když mě řekli, abych ho dělal furt, že jim to moc chutnalo. Takže zatím dobrý. Pozor, a teď. Se podíváme, co jsme dostali. Mám tady, no. Jo, taky. Kdyby se nenádal. Máme stejný. Jo. Další činčuráda do parapet. Oni voní. Prostě je to dobrý, že tam pak můžeš dát tu čelu, můžeš tata. A máme tu hlavní jídlo, chalupářský špíz a brambory a la fanda. Děkuji. Vypadá to dobře. Tam je sůl, tam je pepř a tam je... Brambory a la fanda, já jsem to říkala, to jsem v životě neudělal. A tady ten si dejte farmářský, ten je moc dobrý. A do brambor se dával třeba jako slaninu nebo něco, ne? Ne. Tam jsi to orestoval. Orestoval a svoje koření, který jsem si zrobil od rána. Takže dobrou chuť. Já si to stáhnu z jehly. Stáhni si to z jehly a... Tady nehoním postup. Chceš? Je moc dobrý tenhle ten. Máme kuřecí masíčko. Kuřecí, Klobásku. klobáska vynikající, co moc jsem ji dělal, a anglická. Ale já si myslím, já chuť nemám, kdybych to náhodou přesil, ale nemám moc chuť, ale myslím, že to není moc slaný. Ne, nezapadá. Vždycky chutná to. Ta cibulka, jaká je opečená. Bramborky jsou přesoleny, to jo. Zatočit, jo? Možná i. Zatočit, tak. Brambor. Tam a zpátky. Špízy, tak jako na tom si myslím, že nemůže nic zkazit, nemůže na tom zkazit asi nikdo nic. Je fakt, že já tam měla trošičku chladnější brambory, i když mi tvrdil, že ne, ale já fakt měla
tak vím, že děda je dobrý kuchař, tak prostě já mu to tu 5 nedám, dám mu 4. Koření je to dobře. Je to dobrý. Hlavní jídlo. Taky se dědovi povedlo, brambory mi chutnaly. Já jsem je teda studený neměla, měla jsem je teplý. No, co dodat? Špízy jsou špízy, masíčko je masíčko. Děda umí vařit. Co si můžeme povědat? 5 bodů. František získal za hlavní jídlo celkem 9 bodů z 10 možných. Myslím si, že jim to chutnalo. Jestli Šárka měla studený brambory, nevím, ale bychom je měli se Simonou teplý. Nevím, třeba je to tak, třeba jsem to měla ten pán více otočený, ale jinak, že jim to chutnalo, že to bylo, že opravdu byli spokojení. Myslím si tak. Po dobrým obědě, no večeři. Děkuji. Tak, děvčátka, no na zdraví zase, tak to zase musíme dělat. Ne, já no, to se musí, já potřebuji skoro. Já bych neviděla. Já potřebuji skoro. Takže děvčata, hra spočívá v tom, my jako za mladá jsme to hráli kdysi v hospodě, jmenuje se to Za 5 minut pod stolem neboli 4 krále. Spočívá to v tom, jednoduchá hra. Takhle se rozmíchají karty, dají se na prostředek a jede se kolem dokola. Kdo otočí prvního krále, objedná. My máme jenom tady 2 druhy. A pije? A rozumě. A pije kdo? Ne. Počkej. Kdo otočí druhého krále, tak koštuje. To znamená, že tady bude plný panák, můžeš koštovat malinko, ale musíš se napít, anebo můžeš to skoro vypít, ale musíš tam trošku nechat. 3. král dopíjí, buď málo nebo hodně, a 4. král, aby byla podstata ty věci, platí 10 korun, protože máme malýho panáka. Jste dámy, ty jsi starší, tak můžeš začít. Jenom otáčej. Dám to vedle, jo? Ano, vedle, postupně, postupně, ty a tak. Je to bezvadná hra, když v hospodě se kecá o ničom a chceš to rozproudit, jo? Tak je to moc zajímavé, prosím, tak já, že? Tak já prostě... Jsi na tom nejlíp. Já objednávám, no zatím, ale taky můžu skončit. 2. král koštuje. Taky se stalo, že jak za Riesneru objednal, koštoval, dopil a platil. To jste hráli na hřišti, já vím, jak jsem podlítala s flaškou. No. Pojď králi. Já si daj. Já košník. No já si košnu, kolik chci. No jasný, no, jistě. Teď dopíjí, král dopíjí. Já nechci. Ale já to asi odnesu. Ne. Teď už to musí přijít. Není. Já nechci. Není, ne. To první. Tak jsem si ho nalil, koštoval. Ty ho musím dopít. Ještě budeš platit. Ty už piješ. Já už piju. Já radši ne. Ten, kdo platí vlastně, Někdo platí, já už ho zaplatím. Vypil si to. Nalil jsem si to. No dívej se, je to tam. Zaplatí to. To je král tohleto. No ano. Všechny. Tak tohle se pilo, to dám stranou. 10 korun. A myslíš, že holky, aby se trošku na to, já to odsedu. To ti asi nevíde. Tak, tak si já si co chceš. Tak zelenou. No, koštuj. Koštuj hodně, koštuj málo. Tam přidala, ne? Dopíjí. Teď někdo dopíjí. Je vystřídám. Nadechni, vydechni, prchni. Dobrý, dej ho sem. Tak a teď
Kdo to zaplatí? No to klidně zaplatí, mě to nevadí. Ale že by si to zaplatila? Je to nejmenší. To by byla sranda. No jo, pojď. No, ještě tam jsou 3. Nejsem to! Já. Ach, Ale nepiju. Ale- Hra byla dobrá, ale dlouho bychom ji asi nevydrželi hrát. Jo. Já si myslím, že já teda v uvozovkách z toho vyvázla v pohodě. Já jenom platila, protože já na to mám. A Simona, jestli bude jednou po 2, tak bude dobrá. No. Ježiši, zase se to Tak pojď. Ale koštuje zatím, víš. Zábava pro někoho by byla dobrá, pro mě byla strašná, protože jsem to odnesla. Jsem střížená. Co je úplně? No, božičku. Ne, tak pojď, ať je to spravedlivý. Ty, to budou ty 2 na konci. Já to radši zaplatím. Ne, Já to radši zaplatím. ty to zaplatíš. No, radši, Protože já to rozumím, ty jsi dala málo. No, si málo, to. Tam nedávej. To. Hoj, To chytla od Dušana. Jen byli jsme s tebou. Ježiši, kávrno. Ty jsi se vůbec nenapila. Ne. Zaplatím. Zaplatím, viď? No. A 2krát si platila. Ale ale. zase mi uberete, no tak co jako. Takže to je, Už vám teda, že skončíme, ne? to je 3krát. Pro každého jedno. Tak, to, že jsi hamižná, musíš pít a nenechat mi nic. Ale dávám do banku Ale tohle. já věnuji všechno teda. Já taky. Já si myslím, že zábava proběhla v pohodě, že to bylo zase úplně něco jiného, než třeba Člověče nezlob se, nebo to, že holky byly spokojený, jo, takže je dobrý. A je tu dezert, košíčky plněné ořechovou náplní zdobené malinami. Tak děvčata, sladká tyčka nakonec. To si pek, jo. No ano, já jsem I ty košíčky, jo. Ano, Pidi všechno. košíčky. Jo. Byli tady svědkové. Těsto jsem viděla včera. No, jsem si udělal, no. Je Ty na mají taneček. ty košíčky. A chcete k tomu udělat kávu? Ne, Nebo až já potom? ne. Nebo jsem až půl. Takže to je, prosím vás, někdo nemá rád hoříšky, já vím, kdo to je, to co jsem splodil. Ta to nemá ráda, takže akorát v košíčkách jsou malinko jadýrek, rozemletých, ale málo, a tohle to je čistě opravdu bez ničeho. A všimněte si ty maliny. Ty maliny, sehnal jsem jich 16, asi na 4 půlích. Ano, u jedný není, to nemá každý, jo. Takže nemá u jedný. No počkej, a to je máslový krém? To je máslový krém s cukrem. Puding to máš, ne? No to potřeba okoštovat a... Košíčky jsou taky ořechový, ale. Ty jsou ořechový, ty jsou ořechový. Krém ne. Ne, krém ne. Jsi psal ořechový krém, no. No protože mi Šárka. manželka říkala, že to Šárka nemá ráda ořechy. No moc. ona má ráda, ale ona se jí potom trošku opuchne jazyk. Už mám chlupatej. No, A zákusek to smekám, protože chlap uplácat košíčky, sám udělat krém, nazdobit to. Sice mám po těch ořechách pusu jak oheň, ale tak mu dám za celý jo. Dobrá tečka. To si také oblem tam talíř. jestli máte chuť, já vám přidám. No už ne, já už mám patro úplně o to. Děda umí pít, může pít cukrový vlastně na Vánoce mi hloubek taky. Takže je to dobré. Takže jsme to absolvovali všichni, tak Základka. nějak bez nějaký úhony si myslím. A za chvilku se dozvíme, kdo Akorát z nás to bylo- zvítězil. Já si myslím, že je to úplně jedno, kdo zvítězil. A myslím si, že zvítězili všichni, protože u vás to bylo dobrý a nevím, jak tady teda si to vážíte vy. Myslím si, že jsme dokázali, že se k ní můžeme ke všem těm kuchařům
A ty jsi ještě profesionálka. No, to profesionálka. Nemyslím, jako, že se můžeme ten profesionál klidně postavit, že jo? Jo, bylo to fajn, myslím si, že už z každého spadla ta nervozita a že už každý si říkáme, že už to máme za sebou. A celý večer byl super. Já si myslím, že vyhraju já. Jsem přesvědčený, protože si myslím, že ženský uznají to, že chlap vyučený automechanik, šmírák se lopotí v kuchyni, takže mi ty body dají. Na vítěze typuju. Typ na vítěze, no tak teď se mi to trošičku zamíchalo, já jsem teda říkala první Simona, určitě si děda myslí, že to bude on. Já bych mu to i přála, protože vždycky chtěl být kuchař, vařil nám a Simona sice je v uvozovkách, je vyučená kuchařka, ale když to člověk nedělá každý den, teda ten vaří, teď už vaří furt, protože je v důchodu, tak si myslím, že to bude on. Svým způsobem jsem byl až překvapený, jak nás dokázal váš štáb zbláznit. Nikdo se nezdráhal, až na ty přísedící, to znamená tvůj táta, moje manželka. Akorát u Bencu to bylo v pořádku. A myslím si, že je to sranda a že se těším, až to bude opravdu puštěný na tom štembelku, kde se sejdeme. A takovéhle věci se mají dělat a ty lidi k sobě ještě víc, když je to rodina, víc stihnou. Prostředno hodnotím, že to byla taková sranda, taková, že jsme se i trošičku si myslím, že jsme se museli naučit takový ty vítám tě, ahoj, jo, že jako jsme fakt tu slušnost, ale ono to tak asi má být, že jsme se trošičku to jako naučili, že jsme se i trošičku možná i přetvařovali, někdo taktizoval. Já to beru od začátku s humorem, že vůbec o nic nešlo. Jestli vyhraju, nevyhraju, mně je to fakt jako jedno, ale zase jsme si ukázali, že takhle vaří jeden, takhle vaří druhý, takhle vaří třetí a že jsme se i zasmáli a bylo to fajn. Hlavně, že to máme za sebou. Bylo to napjatý asi pro nás všechny, měli jsme toho dost úplně všichni. Já jsem zvyklá vařit i pít všechno dohromady, ale dalo to záhul před kamerou, je to úplně něco jiného, než když to děláš normálně sám pro sebe. Tak a je to tady. Teď se dozvíme, kdo se stane vítězem rodinného prostřena. Upozorňujeme, že naši soutěžící vůbec nevědí, o jakou výhru se vlastně hraje. Se podíváme teda, kdo z nás teda vyhrál, jo? Ručičky dáme na to. 3, 2, 1, teď. Je to teplý. Děkuju. Já to změnila potom. Já typovala tebe a po dnešním dnu jsem typovala To se mám podívat. To je zalepený, jo? Řád zlaté vařečky. No už jsem byl na rybáře povýšený. Jak se to lze? Pozor. Nemám brejnu. Ty jo. Masáže a relaxace dárkový poukaznutí 300. No vidíš, to spotřeboval. Moucha. No, Moucha. Mouchová. LM jsou cigarety, ne? Ne, to je Lenka Mouchová. No, Mouchová Lenka. Mouchová Lenka. Jo, A kde to je? na poliklinice starý. Nový. Já tady budu chodit od tutelka. No ale jestli to potřebuješ, můžu? No a teda, takže já vám strašně moc děkuju, jsem teda překvapený. I když jsem si to teda opravdu přál, už jenom z toho důvodu, že jsem... nečekal. Nebudu říkat, že jsem nečekal, já jsem si to přál. A já vám teda děvčata strašně moc děkuju tomuto štábu, který nám udělal krásné posezení a tohleto věnujeme na jejich občerstvení nějaký, ať si dají spolu. A za tohleto moc děkuju. Ano, vítězem se stal pan František, který získal 29 bodů. A tím končí naše rodinné prostřeno. Děkujeme, že jste se na nás dívali. Naschledanou.